Tak to řekni za mě, ty má to jebo. Co mám víc? Ahoj. Čau, já nevím. Neříkej čaus. Čaus. Neříkej čau, já vás vítám. Jsme tady se, jsem moje hrém růvé, hrubu krafové. Jestli tak se dívejte, ale jestli tak se dívejte. Tady to vypnu. To se vytřihalo. Takže tady já si tam u dalšího videa, takového nočního dneska. A dneska jsem tady s Martinem a pozdrav svý fanoušky. A... Čau, mami. A já dneska u mě spím a budem točit ještě jedno video. Určitě víte, o co dá, to nebudu říkat také na veřejnosti. A my takovou dobrou náladu zrovna, tak jsme si stáhli na Steamu, nebo on mi spíš jakoby poradil, abych stáhl tu hru, jmenuje se Robocraft, už če to nikdo neznáte. Ale teď to poznáte, to libová hra, nebo to vlastně, že máte tam, je to něco jako Minecraft, máte tam kostičky, ale není to Minecraft. Prostě si tam stavíme, já vám to ukážu, ale pojď, jdeme do hry, já vám to ukážu, no. Vše se koukejte až na konec videa, protože to bude libu. Víš, ty jsi tady lognem, ale drigu jsme se hry. To je, už máš nahráno 4,5 minuty, do videa dáš 5 sekund, ten pozdravoval. Takže jsme ve hře teďkon, to pak libová hra, nebo to vlastně, že tady máte takovou garáž, takovou kutilskou a nejdřív prostě si tady stavíte tank z různých kostiček, vám to ukážu, takhle máte inventář, prostě tady máte různý kostky, z čeho můžete stavět, potom tady máte, já vám potom řeknu, co se vystalo, tady máte tohle stot, potom tady máte tohle stot, to jsou vlastně dělat, střílí a tady máte potom jakože človíčka, který bude řídit a tady se to je sedadlo. To je sedadlo. Takže jde o to, že prostě si tady vezmete nějaký blok a můžete začít stavit prostě podle sebe, podle svého výběru svůj tank. A potom vlastně si vyjedete a hrajete online prostě se všema, všichni střílíte jako ptáky. Vám řeknu, co se mi stalo. Já jako největší expert, já jsem si začal stavit tank, začal jsem stavit takhle. Vůbec jsem všichni, to je taková mega šipka úplně, abych věděl, na kterou stranu má být jakože předek. Takže jsem ho postavil a byl takhle, prostě. A chtěl jsem věc a nešlo to, že jo? Nebo nešlo tam na kola, že jo? Nešlo tam na kola, no. No, takže já jsem jako kotel se si rozbil, musel jsem to stavit znovu. Ale tak se mi to líbilo. Hlavně se mi nesmějte, jak to vypadá, protože já ještě nejsem takový designer jako kutil Martin. Tak postav tu šipku. Jo. A kdybyste chtěli, tak určitě like a sdělejte video, protože bychom chtěli s Martinem točit jakože online, takže to byla větší sranda, je to taková poutávka jakože na tu hru, abyste viděli, jak to vypadá. To rychle postavím, ale prosím, že to se domluvali včera v noci. Ne, dneska ráno, ne, dneska pojďme sám, ne. Takže počkej, si ještě prostě jako základ, jenom si potom nesmíte, jak to vypadá, jo, protože pohledají. Takže, ještě to prostě jakože, jako, takovou šipku. A ještě to jako, jo, počkej. Když dáš ta inventory, tak každá ta kostička má svůj armor, svoji výdrž a váhu. Jo, kam to nevím. Tohle váží, jedna kostička váží 5 kilo. Taková tam má nemám. A má armor 50. Jakože kolik vydrží armor 50? A kolik váží, a tohle se máš to, úplně stejný. Ale má to stejný armor, ale váží to v 10 kilo víc. Když to je lepší? Jo, a je, proto když si stavíte, jakoby, letadlo, tak to stavte těch bílých bloků, protože jsou lehčí, jinak se vám to letadlo zvlíkne. A že když je to leček, můžu být rychlejší, ne? A když to můžu to být rychlejší, no. Ok, a tady to stavím. Určitě napište, jestli chcete, aby tohle to byly série, protože mě to celkem jako baví, ještě jsem tam hrál jednou, zatím jsem střílel a hned si mě zabili, jsem se převrátil na střechu, ale nemohl jsem běc, tak mě tam se střílel trochu. Ale co se stane? Následně. Toto přidám kola. Jo, a taky se mi stalo, že tady jsou jedny kola a ty prostě nemůžu zatáčet. A tam jsou druhý a ty prostě můžu zatáčet. A já jsem si tam dal ty první, já jsem ten tank si hotový, dal jsem si tam ty první a prostě jsem měl rovně furt a jak exot jsem tam jezdil rovně. Mega kola. Přesně to se mi furt stává. Já místo prostě místo toho, abych to tam dal, protože právě mi jakoby zabijíte kostičky, ale vy mi tam dáváte. No já vždycky tam prostě pravě rozbiju si to, že jo. Zabijíte. Libový to bude, libový, jo. Lepší než třetí. Kdybyste viděli můj tank třetí, to vypadalo jako panelák. Panelák s... žádným střičem. To je ještě slabý slovo. Ještě. Jo, vidím, že se. No, vidím. Tak já takový píkám, že bychom
já mu začínám vidět prostě. Pan Martin, ty jsi dělal úplně libovou takovou tu debel, který jsi dělal. Ten udělal takový, takový to, načal. Jo, tu kostičku, to bylo, nemá kostička, to bylo takový, to bylo takový barlen. To bylo takový barlen, to se zvíkal. Víte, to byl asi spolek? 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 Tebe sami se pošle. Ale všechno jsem zapasit. Ten rovně prostě s tím bude. Takže to bylo, že plocha vypadá to jako galaktická. To vypadá zase měště. To vypadá, že prostě máš plný kontakt na tu, že prostě se do tímto kabelu teď řadí. Teď tak bokno, to bolí. Zatej. A to dělá. To je dělka, ale to nás nejde. Čeve, čeho jméno? Ok, to musíme vidět. Píš. Já nechci zkusit takhle, nebo píš. To jde se zadu? No, je to z boku? Jak? No. Takhle. No. Tak jo, jdeme zkusit zkušební jízdu. Když se dělá čím tak. Tak. Kámo, docela dobře to vypadá, ne? Kámo, to kámo hází drifty strašný. On to prostě nepojede rovně, protože on to tam o sebe dře určitě. Ne. Jo, dře to o sebe, kámo. Ukaž. Jo, čum, ty jo. No, to je zhora, to se... Ukaž, ty jo, to se ti dá. Takže ok, tady to byl asi konec videa, protože vlastně tady to nemělo být jako úplně nelespeně taková, abyste viděli, jak to vypadá. Když jste chtěli takovýhle videa víc, tak abych tady tu hru točil jakože sériově, třeba i s Martinem online, tak dejte like a určitě napište do komentářů, jestli to chcete. A si myslím, že to je docela libová hra, třeba si myslím, že to bývá ten tank. A vy to chcete. A vy to chcete. A jestli to bývá ten tank, tak vypadá jakože to dobře. Líbověka. Neříkejte, jestli to nebojíte vůbec. Asi šmrtvej. Takže já se s vámi loučím a doufám, že se vám video líbilo, taková upoznávka. A u dalšího dátím. Čau, čau. Už to máme. To je, to asi odtrachu, vidí. Co mám říkat, ať má ty babičiny? Už jsi se pozadá v půlce se minulý video. Banana. Vladačo. Hej, kam ne! Libobí. We'll be right back.